Přátelé, dobrý den. Těším se na vás na můj webinář 1. září, kde si budeme povídat o mojí knize Pozitivní lídr, která vychází v Pearsonu 14. října po celém světě. A budeme si povídat o takových 4 bodech. Jak postavit svoji kariéru na silných stránkách, jak inspirovat sám sebe a i ty ostatní, jak řídit svoji energii a konečně, jak mít úspěch a štěstí v rovnováze. Přátelé, velmi se na vás těším.